Jsem Kristýna Bartlová z Mariánského údolí a těším se na Susan Vega. Ahoj, já jsem Zdena ze Slatěnic a přijela jsem na koncert a poslouchám Radio Hana. Zdravíme Radio Hana z olomouckého festivalu, kde bude hrát Susan Vega a přivezli jsme sebou příbuzné z Provence, z Francie. Těšíme se a jsme z Prostějova. Ahoj, jmenuji se Pavel, přijede parádní parta ze Šumperka, zařádíme, bude to tady paráda, super, z Rádiem Hana. Ahoj, tady Tereza z Prahy, těším se na Susan Vega. Je zadarmo, paráda. Nejvíc byly všechny ty písničky a já jsem strašně ráda, že jsem byla na jejím koncertě. My name is Luca. Jo, byla skvělá. Děkujem, bylo to perfektní zážitek. Bylo to fakt jako bezvadný. Lepší už to nemohlo být. Vynikající. Skvělý atmosféra, lidi jak můh. Super Olomouc. Dámy a pánové, ještě poslední otázka. Líbilo se vám to dneska, ano nebo ne? Dobrou noc, hezké sny a zase tady na Horním náměstí s Radem Hana.